Ahoj, děti, podíváme se na stranu 35. Na úvodní žlutý rámeček je nadepsaný aritmetický průměr. Tak si něco přečteme o aritmetickém průměru. Aritmetický průměr, dále jen průměr daných čísel, vypočítáme tak, že součet všech daných čísel vydělíme jejich počtem. Například průměr čísel 2, 4, 6 součet čísel 2 plus 4 plus 6 rovná se 12, Počet čísel 1, 2, 3, tři čísla. Jak to tam tedy bylo? Součet všech daných čísel vydělíme jejich počtem. 12 děleno třemi rovná se 4. Průměr čísel 2, 4, 6 je číslo 4. Pojďme se podívat do prvního cvičení a vyzkoušet si to. Vypočítejte průměr čísel. Tak mám tady ve cvičení A. Čtyři čísla, ale já je nejdříve musím co? Sečíst. Takže 12 plus 6 plus 8 plus 14 a já vidím, že si to tady můžu docela výhodně přeházet, aby se mě dobře počítalo. 12 plus 8 je 20 a tady 6 plus 14 je taky 20, takže 40. A jak to tam bylo? Součet vydělit jejich počtem děleno čtyřmi rovná se 10. Takže průměr těchto čtyř čísel je 10. Zkusíme ještě B společně, takže sečteme 2 plus 4 plus 6 plus 8 plus 15 a vy už to máte určitě sečtené, že jo? No, tak ono to tady jde tady je jedna desítka, tady je druhá desítka, tady je třetí, 35. Tak a vydělím počtem, to vidím, že je 5, 35 děleno 5 rovná se 7. Takže průměr, aritmetický průměr těchto pěti čísel je 7. Tak, důkaz toho, že jste to pochopili. Cvičení C nebo cvičení D. Prosím, vypočítejte, na chvíli si přerušte video a za chvíli se vrátíme na řešení. Vypočítáno. Podíváme se na to řešení. Tak, tady jsme počítali dobře. Tak součet ve cvičení C byl 162, 162 děleno 6 rovná se 27, takže tady ten průměr byl 27. Tady tato tři čísla, jejíž součet je 768, vydělená třemi, rovná se 256. Vyšlo vám to tam? Jo, já si myslím, že asi ano, takže myslím si, že umíte vypočítat průměr, čili aritmetický průměr několika čísel.